V noci přišlo tiše, ani nezazvoní. V černý mikině se plíží, jasně, že je pondělí. Vypilo mi kafe, sluplo poslední krajíc a budík posunulo o hodinu navíc. Klíče schovalo někam za pračku, ponožky rozházelo po obýváku. Na zrcadle fixou nechalo vzkaz: stávej, šampione, dneska dostaneš zas. Kdo ho vůbec pouští mezi lidi ven? Vždyť je hledaný už nejmíň týden. Má na svědomí kruhy pod očima a tajnou smlouvu podepsanou s budíkama. Prosím, někdo škrtněte pondělí z kalendáře, než nám zase ukradne úsměvy z tváře. V noci kráde víkend, ráno budík ladí a pak dělá nevinnýho. To já ne, kamarádi. Prosím, někdo škrtněte pondělí červenou, vždyť má s budíkem smlouvu podepsanou. Klíče schová, kafe vypije, Wi-Fi odpojí a ještě zamává. Co? Už jste vzhůru moji? Semafory přepne všechny na červenou, výtah pošle schválně o patro pode mnou. Mobil nechá na 1%, nabíječku uklidí bez argumentu. Tiskárně poradí, papír pěkně spolkni, počítače šeptá, hlavně dneska zmrzně. Šéf pak přijde s úsměvem od ucha k uchu. Máš minutku? Jasně, hned jak chytím druhé